A my si pustíme, je to vánoční koncert, ale neměli jsme ho vánočně laděný, takže tady ty děti, které umí, tak nám společně zaspívají alespoň, nebo všichni, alespoň jednu koledu. A aby byla jednoduchá pro děti, tak můžete pustit a začít. Štěstí, zdraví, pokoj svatý vinšujeme vám. Nech krvavnu hospodáři nad vašim dívkám. Zdaleka sem bereme, novinu vám neseme, cože se nám přihodilo v městě Betlémě. Narodil se nám synáček, posíláme k vám. Ty jste mu koledu dali, šabral mu ji dám. Krajička nechce vrátit, nakrmila omáky, traškolárek, mednukárek máte poslatí. A na závěr se sluší poděkovat, takže já zase za hlavy, jako každý rok, doufám, že na nikoho nezapomenu, bych chtěla poděkovat především tam těm všem vzadu, těm malým, středním, velkým, přestárlým, nejstarším, staré gardě, rodičům od Haníska. Bych chtěla poděkovat za to, že se všichni zúčastnili. Poděkovat i rodičům, že jste se přišli podívat a že máte zájem o to, aby děti dodržovali nebo udržovali lidovou muziku, lidový zpěv, lidový tanec. Dál bych chtěla moc poděkovat paní starostce a zastupitelům obce za stálou podporu. Jako každý rok našemu zvukaři panu Radku Kalivodovi, který má zvučí 20 let. Dále poděkovat paní Elitě Novotné-Bytkové, která převzala tu roli, že zvětšuje, zmenšuje, prodlužuje, šije, kroje, aby se děti do nich vešly, takže velké poděkování. Taky bych chtěla poděkovat, že se k nám přidal do takových těch vedoucích rolí pan Petr Polomin, který nám pomáhá. Samozřejmě všem rodičům a tatínkům, maminkám za podporu, to znamená třeba Lukáš Stávek, Přiber Buňku a další, kteří pomáhají, jak můžou. Já bych taky chtěla poděkovat. To jsem řekla. Dětem malinky vydrželo, samozřejmě bych chtěla poděkovat co nejdéle. Dostanou od nás každý takový malý dáreček, máme už 70 dětí, takže je to opravdu velký zápřah. Takže dostanou každý nějakou maličkost. A za nás všechny bych chtěla popřát vám všem, dětem i rodičům, krásné, šťastné, veselé Vánoce, hodně pohody a klidu po celý rok. Do nového roku hodně štěstí, zdraví, klidu, lásky a ať je vám všem denodenně dospělý. A my si na závěr zaspíváme společně písničku, kterou zpíváme vždycky. A je to písnička Až to je nebudem. Kdo ji znáte už za ty roky, tak nám pomožte zpívat, aby jsme si všichni společně zaspívali. A my bychom chtěli poděkovat ještě paní učitelka. Všem, tak pojď zpátky na pódium, prosím.
za to, jak se staráte o naše děti, že vám je sem vždycky jenom tak hodíme a máme volný odpoledne, A my takže je vyhodíme. a vy je někdy vyhodíte. Takže děkujeme moc krát. Jo, děkuju. Děkujeme moc, děkujeme. Moc děkujeme. My moc děkujeme. To, co jste tady viděli, tak před týdnem bylo zapsané v UNESCO jako nehmotná kulturní památka lidstva. Takže toto bylo ochotnické divadlo Hanýsku jako folklorní ochotnické divadlo. Takže Hanýsek je v UNESCO. Až tu jednu nebudem, kde budu jediný, naše vyrovnání. To naše kolečko, kdo já bude orát. A jde jamínečko, bude bíhat. To naše kolečko, kdo já bude orát. A jde jamínečko, bude bíhat. Děkujeme za účast. Zítra pokračujeme znovu a já